To natočíme. Skoro začíná znovu. Vidím to. Jo, tam udělal šroubek, to možná i lepší na kabině. No, protože já to... Tak to vyzkoušejte, jo? To na přistání, tak je dost nízko. A má to malý kola, jo? Srovnej. Tak. A můžeš ubrat a už lítat sám. Dalším letu to povedu. A co děláš tam? 62 kanál. Má někdo? 81. Ty máš hovno. Počkej, ty jsi měl 182, ty jsi 89 se dělal. Já mám 185. Tak pojď to ty jsi byl úplně mimo Petře potom. Já co si navolím? Já jsem byl tenkrát už u... Já jsem tady taky. Skoro česemke, kdyby náhodou, teď motor a musí se jít dolů. To je prostě, to není tady na blbnutí, kdyby viděl, co s tím dělám. Stavit na nové rok. Všem. Znamená, když tam hodím klapky, tak to letí navrch. Já bych nedělal, já tam vůbec nemám klapky, nic. No ne, to až po několikáty, jo? Normostá, hezky se to srovnej, Nesvítí, nikde. tak. Už dolů. Jo, že to chce být lehký zvuk. A úplně stáhni voloběh, nebo? Je stažené. Tak. A tak. No tak tady to je zbytečný tam. Laďo, se až tady, to je dlouhý. Tady můžete jednou tady otrávit, jo? Kde? Sedla tak tady. Jdem pryč. Sedla tak tady, klidně. A pomal, ještě klidně pomal. Tak, srovnat. A dolů. A nehodí kolega. Ale jo. Nepřevrátil se. To vám nedělá.